Takže já vás vítám u dalšího dílu Asku, již je to šestý díl Asku, tuším, nevím, netu, vůbec nevím. Doufám, že se vám minulý díl líbil a začneme s vašimi otázkama, začneme samozřejmě tou nejstarší, která je položena před více než měsícem. Opět to čtu z mobilu, opět to natáčím na svoji super starou old school kameru. Takže začneme. Vysoká nebo malá holka? Když se na něm zamyslím, tak je lepší asi tak stejně vysoká, možná o něco menší než jsem já, takže asi tak ta malá. Asi ta malá, no. Máš na holkách radši jednodílný nebo dvoudílný platky nebo preferuješ nudismus? No tak těžko říct, ale spíš asi ty dvoudílný. Máš svaly, jestli jo, ukaž. Jestli ti tohle připomíná sval, tak jo, ale potom tady mám ještě trošku něco, takový pupíček malej, takže to jestli ti připomíná svaly, tak fakt nevím. Jaký alkohol máš nejradši? Nejradši asi slivku, slivovici a co nejtvrdšího si zkusil, ale už ani nevím. Spadl jsi někdy ze stromu? Ne, nespadl. Co vzpomínám, tak ne. Co si myslíš o My Little Pony? Pokud myslíš tu parodii od Smusy, tak ta je výborná a jinak o My Little Pony si myslím, že je to naprostá kravina od Hasbro, nebo kdo to teďkon vlastní, nevím, tenkrát to vlastnilo Hasbro, tak já teďko nevím, kdo to vlastní. Jaké máš koníčky? No, YouTube, rybaření, programování. Pusti písničku Rebels, nepustím, smula, nebudu tady zpívat jak kokot. Přemýšlel jsi nikdy nad tím, že by si nechal na růz dlouhé vlasy, myslím, že by ti služily. Dlouhý vlasy jsem měl, sice kudrnatý, ale měl a když se natáhly, tak jsem je měl až do půlky zad, takže tak. Co si myslíš o 50 odstínech šedí? I když si to asi nečetl, tak knížka vůbec nevím, že to je jako knížka, ale viděl jsem super obrázek na Facebooku. 50 odstínů šedí české a slovenské verze. Jseš fakt skvělej, tvoje videa jsou úplně libový. Máš tam chybu jako prase, ale to nevadí. Děkuju. Myslíš, že by si mohl ve videu pozdravovat moji holku Pejťu starou? Čau. Jak vypadalo tvoje nejoblíbenější autíčko? Tak to tady nikde mám. Momentík. To vypadalo takto, měla 4 kola samozřejmě, nevím kolik skel, 6 skel, 4 dveře, 5 dveře, no teoreticky 5, no 4 dveře a vejpuk, to je všechno. Jak se jmenuje tvoje Agama? No, má jméno, ale to ti neřeknu. Hej, kdy bude další dělásku? Teď? Já nevím, co rveš. Ty je prostě teď. Budou vycházet jednoměsíčně. Informace. Nevím, kolikátýho nevím, kdy, prostě jednou za měsíc se můžeš těšit na Ask. Takže jo, takže tohle to byl další díl Asku, pokud se vám toto video líbilo, dejte palec nahoru nebo like, nechte nějaký krásný komentář pod tímto videem a klikněte na to červené tlačítko, sem sem odběr a tím podpoříte moji tvorbu, moji chuť do natáčení. Takže u dalšího Asku nebo u dalšího Let's Play z jakékoliv hry. Naviděnou.